Protože jsem Honzu strašně dlouho neviděl a je to vlastně skoro jediná příležitost ho vidět a popovídat si. Nemám tušení, zaplať pánbu. Ne, tak já bych se ho asi spíš zeptal normálně, jak se má hlavně, jestli, jak se mu vede a špílce nechám jen. Jo, úplně normálně, těším, že si popovídáme. A že to bude zábava jako s ním vždycky.